pondělí 24. února přijela do Tišnova vzácná návštěva. Napůl český a napůl americký kvartet jazzového saxofonisty Jeffa Alkaira zde zakončil své turné po českých městech. Saxofonista Jeff Alkair, který je známý krásným a sytým tónem svých nástrojů, se zastavil na svém českém turné i v Tišnově. Jeffův kvartet se skládá ze dvou amerických a dvou českých hudebníků, se kterými se sešel až těsně před začátkem turné. Předtím jsme komunikovali přes internet. Poslouchal jsem jejich hudbu. Jsou tak skvělí, úžasní hudebníci. Kdyby nebylo jich, tohle turné by nebylo. Jsou tak pracovití a prostě báječní. Oba Tomášové. Klávesista Benny Lechner si našel svůj vlastní jazyk a styl kompozice a řadí se k nejlepším jazzovým pianistům. V jeho repertoáru nalezneme nejen jeho vlastní skladby, ale také aranžmá skladeb od Björk, Jimiho Hendrixe či Blondie. S bubeníkem Tomášem Hobskem a kontrabasistou Tomášem Liškou se sešli již dřív a absolvovali spolu několik koncertů jako jazzové trio. Tihle kluci jsou skvělí hráči. S oběma Tomáši, Tomášem Liškou a Hobskem, jsem už hrál dvě turné. Booking manažer Jiří Švéda se mě zeptal, jestli nevím o hostujícím umělci, kterého bych chtěl pozvat. Tak jsem zavolal Jeffovi. Jiří pak domluvil 14 koncertů. Taky hrajeme 14 za 14 dní. Tento je poslední. Jeff Alkaer hrával po boku věhlasného Raye Charlese, který byl kromě své hudby proslulý i svým perfekcionismem a vysokými nároky na své hudební kolegy. Využili jsme příležitosti a zjistili jsme, zda je tento jeho povahový rys jen legenda, nebo opravdu Raye Charles takový byl. Ano, je to pravda. Pamatuju si jeden z prvních večerů, když jsme hráli v Brazílii. Hrál jsem velmi rychlou pasáž, asi 30-vteřinové solo, opravdu super rychlé. Ray si mě k sobě zavolal a řekl mi, utekla ti nota. Ano, jedna malinká notička mi utekla. Slyšel opravdu všechno. Podíval se na mě a řekl, sice ti utekla nota, ale dobrý, byl to tvůj první večer. Měl jsem jenom 15 minut, abych si tu skladbu naposlouchal. Ray Charles byl přísný, ale byl dobrý, protože ho vždy zajímala hudba. Jeffovým cílem je sdělovat lidem skrze svoji hudbu myšlenky. Když poprvé přemýšlel o turné, pomyslel si, že jedna z nejdůležitějších věcí na světě je mír. Celý kvartet se pokouší svou hudbou zprostředkovat pocit harmonie, spolupráce a míru. Měli jsme úžasnou odezvu. Například v Americe nemají v každém městě takové místo, kde se podporuje umění a kam by lidé přišli v pondělí si poslechnout hudbu. Mám pocit, že tady je velké povědomí o hudbě a umění a také zájem o ně. Takže opravdu potěšení tady hrát. Lidé jsou tak otevření a vřelí. Samé příjemné pocity. Tišnovským koncertem uzavřel Jeff Alkaer kvartet své turné. Nyní se hudebníci budou věnovat dalším projektům v Evropě, Americe i Asii.